Den. Vítám vás u zdravého pohybu s RBP a Lindou Lacinovou. Dneska se koukneme na vnitřní stranu stehen, takže doufám, že si se mnou hezky zacvičíte a určitě mi dejte vědět, jak se vám cvičení líbilo. Začneme v širokém stoji. Špičky míří trošku ven, kolena, druhý, třetí prst a pojďme jenom nádech vytáhnout, paže zhůru, výdech. Nádech vytáhneme, výdech povolím. Přidejte si i pohyb v kolenou, nádech, vytáhnu, výdech, dolů. Nádech, vytáhnu, výdech, dolů. Ještě jednou nádech a výdech. S nádechem zůstaneme na středu a pojďte dělat takové kroužky zápěstím a jedeme nahoru. A s výdechem jedeme z kroužky dolů. Přetočte o, jakoby na druhou stranu, pojďte kroužit. Tak a jdeme zase dolů. Tak, rozpohybujeme ještě ramena. Takže jedna ruka jde do strany, druhá ruka zafixovaná. Klidně si chytněte spodní žebra a jenom ležaté osmičky. Můžete udělat větší, menší, jak se vám dobře. Dneska se budeme věnovat spíše spodní části našeho těla, ale ať ruce nezapomenou taky nějaký, nějaký pohyb. Tak. Stačí druhá strana. Zase chytnu spodní žebra, hezky držím zažehlené a jenom rameno. Celý ten pohyb vychází z ramenního kloubu, takže dělám ležaté osmičky tou rukou. S nádechem vytáhneme paže vzhůru, s výdechem roluju jenom tak nějak pod úroveň podprsenky, nádech otevřu, lehou linky, záklon. Nezapomeňte, křížová kost padá mezi paty. Výdech roluju kousek níž až třeba k pupíku, nádech otevřu. S výdechem roluji ještě níž, ještě níž, ještě níž. Až jsem v hlubokém předklonu, kolena jsou změkčená, chytneme opačné lokty, povolíme hlavu, čelisti, obličej a pojďte rozvlnit jenom osmičky takto v předklonu ze strany na stranu a pomalinku v těch osmičkách jedeme vzhůru. Až se dostaneme až nad hlavu, vytáhneme paže, jdeme klidně na špičky, kousek výš. Dáváme paty zase zpátky a rolujeme velikánským obloukem, obratel po obratli dolů. Chyteme opačné lokty a ještě jednou jdeme osmičky ze strany na stranu a vytahujeme celé tělo pomalinkou vzhůru. Tak, nádech vytáhneme a s výdechem spustíme paže podél těla. Tak, jdeme na to. Rozšířte si trošku stoj a pojďte dolů, to znamená pokrčím hluboce kolena a já jsem v takovém plié, dalo by se říct, nebo bohyni, jak chcete. Pojďme zastabilizovat spodní žebra hezky, zažehlete do vaší břišní stěny a zvedáme jenom jednu patu nahoru a druhou. Jedna nahoru a druhá. Tak zvedáme, střídáme, dýcháme, nezadržujeme dech. Tak, kdo si chce přidat trošku víc, tak zkusí obě dvě. Nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Nahoru, dolů, ještě tři, dva, jedna a půjdeme plie. Takže půjdeme do podřepu a zvedáme, stahujeme zadeček zase dolů, nahoru, dolů, nahoru. Pojďme, deset, devět, osm, sedm, šest, vždycky nahoře stiskněte zadeček, pánevní dno, pět, čtyři, tři, dva křížová kost padá mezi paty a zůstáváme dole a děláme takové mini plie, takže mléhonké podřepy. A já už jenom budu počítat 10 9 8 7 6 5 4 3 2 a 1 zůstaneme dole, co nejvíce to jde, už to možná tady cítíte. A zvedáme zase jenom paty. 1 a druhá, jedna, a druhá. Pojďme deset, deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, a naposled vydržíme jedna, zůstáváme ještě kousíček níž. Nádech paže vzhůru a s výdechem úklon. Nádech paže vzhůru, výdech úklon na druhou stranu. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Ještě jednou. Nádech, výdech. Nádech a výdech. S nádechem vytáhneme nahoru, natáhneme nohy. S výdechem jdeme dolů do hlubokého podřepu a ťukneme rukama o zem. Nádech nahoru, výdech dolů. Nádech nahoru, výdech dolů a pojďme deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, rovná záda, dva a jedna. Výborně. Pojďme přenášet váhu ze strany na stranu. Tady si opravdu pohlídejte koleno, druhý, třetí prst a tlačte to koleno směrem za vás. Takže jenom přenesu váhu na jednu stranu a na druhou. Na jednu a na druhou. Kdo chcete, přidejte klidně paže. Nádech, výdech. Pojďme ještě deset, devět, osm, sedm šest, pět, čtyři, tři, dva a jedna. Výborně. Tak, dejte nohy kousíček k sobě. Na šířku trnu pánevník a půjdeme ještě takové šikmé výpady dozad, vzad, dozadu. Do do dozad vzad, ano. Tak, takže půjdeme jenom takový lehký výpad. Tady zase koleno zůstává nasměrované směrem dopředu. Nechceme ho stáčet nějak takto dovnitř, ale krásně zůstává pořád vycentrovaný. A s takovými podřepy. Ukážu, potom se ke mně přidáte. Takže jdu do strany, podřepnu, zpátky podřepnu. Druhá noha, do strany podřepnu, zpátky. Do strany podřepnu, zpátky. A jedeme. Začínám počítat. Deset, podřeb, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, vždycky ty kolínka od sebe, tři, dva a poslední. Výborně, stojí, vytřepejte, vytřepejte ruce, nohy. Tak, už to máte skoro za sebou. A ještě vám ukážu můj nejoblíbenější cvik na vnitřní stranu stehen. S nádechem vytáhneme paže vzhůru, s výdechem roluju, roluju, roluju. Tam, kde mě to pustí, až už nemůžu, tak kolínka změkčím a jdeme úplně dolů. Vyvěste. Hluboký nádech, výdech, naťapkáme rukama na jednu stranu prodýcháme bok. Naťapkáme na druhou stranu, prodýcháme druhý. A potom si už jenom dřepneme a dosedneme. Jdeme na bok. Tak, lehneme si tak, že přední noha zůstává v lince s celým tělem a zadní si opřu buď to takto za sebe, kolínko míří směrem zůru, nebo si ho můžete přehodit před sebe. Záleží na vás. Pokud bych si ho přehazovala takto před sebe, tak bych si lehla a podepřela hlavu. Eventuálně si můžete položit i celé to koleno a zvedat tu spodní nohu takto. Pokud je to moc těžké kvůli kyčelním kloubům, klidně zůstaňte takto na předloktí. Tady máte pocit, že máte nějakou oporu, nějaký balon, zadní nožka se opře jenom o špičku a budete takto zvedat tu přední nohu. Takže vyzkoušejte obě dvě varianty, napište mi do komentářů, která vám sedla více, která se vám líbila. Tak a půjdeme zvedat tu spodní nohu. Udržte tady ty spodní žebra, ať se tady takto neprovalíte a nejste do oblouku. Takže snažím se udržet tu stranu a jedeme. Nádech, výdech. Dýcháme 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nahoře výdrž. 10, 9, 8, 7, Šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, pokládáme. Otáčíme na druhou stranu, vy se jenom přetočte. Tak a zase stejný princip, opřu se o předloktí, tady si nechávám krásnou délku, jak kdybych tady měla balón. Zadní noha jde buď to takto za mě, nebo si můžu lehnout, podepřít hlavu a mít tu nožku takto před sebou. Tak, natáhneme spodní nohu a jedeme. Deset, devět. 8 7 6 5 4 3 2 1 nahoře výdrž 10 9 8 7 6 5 4 3 2 a 1 povolíme lehneme na záda tak kdo si chcete přidat tak zásobník cviků máte klikněte si videjko dejte ještě jednou nebo dvakrát Přitáhneme kolínka k hrudníku, necháme levou nohu pomalinku svést po podložce a pravou roztáhneme do šířky, do strany. Hluboký nádech a výdech. Protáhneme tu vnitřní stranu, stejně, kterou jsme teďka posilovali chvilku. Tak, přitáhněte koleno k hrudníku. Můžete lehce posunout celý zadeček doprava, zase natáhnout levou nohu a přetočit tu pravou nohu přes celé tělo. Koukáte do pravé strany, levá noha, pravá noha jde doleva. Tak, pojďme zpátky, zase srovnejte zadeček na střed, přitáhněte obě dvě kolena, natáhněte pravou nohu do dálky, levá noha koleno do strany a nechejte jenom volně odpočinout, protáhnout. Tak, potom pomaličku koleno zpátky, pokud chcete, tak posuňte zadeček do levé strany, natáhněte zase pravou nohu a přetočte na druhou stranu. Prodýchejte hluboký nádech, výdech. Tak vracíme zpátky, přitáhněte obě dvě kolena, pozice veselého dítěte, chytnu, chytnu z vnější strany nožky. Kolena se snažím táhnout vedle těla. Můžete zahýbat z boku na bok, pokud je vám to příjemné. Tak, spojíme chodidla. Jenom se takto protáhneme ještě trapézy, zádové svaly. Tak a pro dnešek máte hotovo. Přes boček se můžete vrátit zpátky do sedu. A já vám moc děkuji a těším se zase příště. Ahoj.